Opakování geometrické útvary cvičení 3. Přečteme si zadání. Rýsujte na tečkovaný nebo čtverečkovaný papír. S rýsováním na tečkovaný papír máme již své zkušenosti, takže se pustíme do rýsování. Narýsujte čtverec ABCD. Já si zvolím délku strany čtverce 4 políčka, čili přiložím k tečkám pravítko, odpočítám čtyři políčka, jeden, dva, tři, čtyři, ano, bezvadný, budu pokračovat v těch svislých stranách, přiložím a rýsuj. Jeden, dva, tři, čtyři. Když mám takto připravené pravítko, byla by škoda, abych nepokračoval na protilehlé straně. Jeden, dva, tři, čtyři. No a čtverec dokončím tou spodní stranou. Tak přiložím a dorýsuji. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak, čtverec mám narýsovaný, jenže pozor, já mám narýsovat čtverec A, B, C, D. Takže já musím pojmenovat, popsat jeho jednotlivé vrcholy. Popisujeme většinou u vrcholu, který je vlevo dole. A, tam začínáme. A, B, C, D. No a na závěr bychom měli napsat, co jsme narýsovali čtverec ABCD, no ale mně se nechce psát slovo čtverec. Místo slova čtverec se dá použít taková zkratka. Je to vlastně malinký čtvereček, ke kterému dopíšeme ty vrcholy. Takže narýsoval jsem čtverec ABCD. Pokračuji dál. Narýsujte obdélník KLMN. Tak, obdélník. Vždycky dvě protilehlé strany jsou stejně dlouhé. Takže tady zvolím takto dlouhou stranu. Tady. Tak, ta musí být protilehlá, stejně dlouhá, vidíte? Výborně. A teď ty svislé. Ještě trošku ještě ani vy nespěchejte, až budete rýsovat. Narýsujeme. No a přejdeme k té protilehlé, která je taky stejně dlouhá. Tak, narýsoval jsem obdelník, no a zase bych to měl nějak pojmenovat, protože ten se má jmenovat obdelník KLMN, takže vrchol K vrchol L, vrchol M, vrchol N. No a nakonec, co jsem narýsoval, použij značku obdelníku, obdelník K, L, M, N. Jdeme dál. Narýsujte trojúhelník RST. Tak trojúhelník. Tak ten může mít Tři různě dlouhé strany, takže tady se směřením a počítáním nemusím vůbec nějak zlobit. Využij tečky. Tak. A teď to propojím ještě ty poslední, abych vytvořil, dorýsoval trojuhelník. Takže zase přesně. No, tak. Mám trojuhelník, má se jmenovat RST, popíši jeho vrcholy, vrchol R, vrchol S, vrchol T. Takže jsem narýsoval, použij zkratku, symbol, čtverec R S. No a poslední. Narýsujte trojuhelník UVSZ. No tak to si myslím, že je něco podobného, co jsme už rýsovali, to už si vymyslíte sami a narysujete nějaký moc hezký trojuhelník UVZ.